Tak, s dovolením já si dám ještě cukříček. Prosím, prosím, cokoliv. Ty jsou. Je. Aby si s dovolením na trošičku máslíčka. Tak, aby se nám to hezky barevně propojilo. No nejsou špatný. Nejím to chamtivě, nezlobte se. Ne. Dovolím ještě trošku cukříčku. Prosím. Dovolím ještě trošičku máslička. Nezlobíte se na mě. Jen papejte, papejte. Já se tu chovám jako doma. No dyť. A cítím se jako doma, paní Kutová. No to jsem ráda. A se knedlíkům mám nejraději to ňumláníčko. Podívejte se. To se to másičko propojí s tím tvarůškem. No, takhle se rozpracuje, rozmňamňa. No, to máte šoupne se hezky na vidličku a do pusinky. Mm. Mm, to je dobrý.